Teďka jak je odolná. Zuzko, jsi odolná. Slyšela jsi, jak se říká, že máš pozdravovat? Jo. Ježíš je tady. Ježíš tě vidí. Nějaký kamenožrou tady ukousal kus hory. Nahoře, no. A tak se mi možná tady podívej to. Vrátě tak, no. Jo. No. Dobře. Ať tam nejsi. Obráceně. No, no, no. No, můžeš se koukat trošku tam. Dobrý. OK. Se nás se mohlo naspat co nejvíce, tak Ježíšek by nám mohl udělat vrcholové fotky. Já to dám na samospolu, než já vám stíhnu vypěhnout. To je docela vysoko. Děláme vrcholové foto. Kdo ještě jde? Jo, jo, já jdu taky. Tak pojď. V tom případě asi jenom zaštěvala zaštěvala. Tam už ty dál, ty dál ne, ty už seč. No já tam nejdu. Ty si poradil, ale koukej tě tam neuvidím. Koukám sem. Kájo, jo. Já tam dobrý. Budeš tady? No, jsem, že tě trochu nějak smrsknu. Pohodě? Jo. Taky volám, říkám, mávám. Co? Oni vylezou na cestu. Pojď nám. Já jsem musela schovat jednu tu tvář. Ježíš to, kde jste? Tak asi to, ale když tak Martinovi prosím, teda asi po desátky si poradí. Ne, je to proti slunci, tam by to bylo lepší, a ne, co je když si dá. My to nechceme vzít, není to proti, ale nejsem po celé Norska, ale rozumíš, to je, aha. Musí tam být to v okolí. No tak. Já nepotřebuji, když se vrátil, tady už se vrátil. Dobrá pouha. Ale já tady chodím taky jako, víš, jako. No to a já taky vím tady. No já tam počítám, ne? Ale já. Pojďte jdu. Ach jo. Jděte už teď dobré. Pojďte jdu. Tady máme zaplacení zápas.